Životní osudy českých osobností, které vám prozradí, co ještě nevíte. Dnes Valdemar Matuška očima jeho ženy Olgy, za kterou jsme vyrazili na Floridu. Dnes vám budeme vyprávět příběh legendy, která žila naplno až do svých posledních dnů. Svou manželku Olgu Valdemar Matuška poprvé poznal, když jí bylo pouhých 14 let. Bleško, víš, kdo tady byl? No, Valdemar Matuška. A já říkám, jo, a kdo to je? No to ty nevíš, to je ten zpěvák z Prahy. A já přišla domů, říkám, Tondo, prosím tě, tam prý je nějaký slavný zpěvák Valdemar Matuška. On říkal, no přijď se podívat, přijeli s Rokokem, tak já ti ho představím. Valdemar byl ženatý celkem třikrát. V prvním manželství se narodila dvojčátka, která bohužel z důvodu špatného očkování zemřela. V Karlových Varech tehdy podávali špatnou látku proti neštovicím. A ty, to byly holčičky, tak ty mu během 2 měsíců zemřeli na té klinice. A to vím, že Valda tehdy tam vlítnul a rozkopal jim to tam. Pro emigraci se Valdemar Matuška rozhodl během dovolené ve Spojených státech. V tehdejším Československu to vyvolalo vlnu zákazů a ničení. Rozšrotovali desky, na kterých zpíval. Z chalupářů sundali ten jeho zpěv a nechali tam jen ten základ, což bylo tak směšný, že to toho Valdu připomínalo mnohem víc, než kdyby to zpíval a nechali to. Jeho zdravotní stav se za posledních pár let velmi zhoršil. K astmatu se přidala i leukémie a Valdemar Matuška trávil hodně času po nemocnicích. 30. května 2009 zemřel na zápal plic a selhání srdce. S tátou jsme vždycky mluvili o spirituální stránce života a takových věcí, ale člověka to asi nepřipraví. To, kdy na mě dolehlo, že je to definitivní, bylo, když nám zavolali z nemocnice, že zemřel. To prostě se nedá popsat ten okamžik. Škoda báječného člověka, kamaráda a super zpěváka. Ale zpátky na začátek příběhu legendy. Valdemar Matuška se narodil 2. července 1932 v Košicích, kde jeho matka, zpěvačka vídeňských operetních divadel, vystupovala. Jeho otec tam pracoval jako dozorce ve vězení. Dětství už ale prožil v Praze ve Spálené ulici, kam se rodina přestěhovala. Během války se stěhovali do Klimenské ulice nedaleko Petrského náměstí. Valdemar byl nejmladším ze 4 bratrů. Valdemar se původně jmenoval Vladimír a to já si pamatuju, měl to napsaný v občanském průkaze. Ale jeho maminka, když byl malý, tak mu pořád říkala Valdo. Valdy mu říkala. A takže on si to později vzal jako svoje umělecké jméno Valdemar. Bratři o 10 let starší, s těma se moc nestýkal. Nevím ani v kterých letech oni odešli a Valdemar zůstal s rodičema sám. A všechno to od dětství se odvíjelo v Klimenské ulici. Na základní škole dostával Valdemar Matuška z hudební výchovy 4. A to prý jen proto, že se z tohoto předmětu nedalo propadnout. Přesto v té době už zpíval a tančil v Husově sboru. Vyprávil nám, že vždycky doma zpívali a on, že inklinoval k tomu, že si vždycky vybral 2. nebo 3. hlas. A to potom ale praktikoval i ve škole. A učitelka zpěvu nebyla na té notě nalazená, takže vždycky mu dala nejhorší známku, že nespíval přesně s těma dětma to, co mají zpívat, že zpíval něco jiného. Tak 4 nohy, ale 2 jsou málo, proč mi 2 nohy schází? Jeho původní profese Valdemarova byla sklář a byl známý tím, že všude chodil s kytarou a asi víc hrál na tu kytaru, než foukal to sklo. Ty plíce si vlastně vytrénoval potom tím zpěvem, ale ta sklářina mu nedělala dobře na jeho plíce. Já jsem bydlel v Truhlářské ulici ve svých pubertálních letech a Valda bydlel 2 ulice dál a na Petrském náměstí se scházeli
takový party, který tam bydleli a seděla se někde a hrálo se na kytary jen tak a tak. Takže my jsme vůbec poprvé se viděli tam už jako kluci. To jsme ještě nikdo nevěděl, že potom později se tím budeme živit. Dobrý večer. U vás se říká dobrý večer? Doma i venku. No, jestli nakonec my nepocházíme z jedné rodiny, víš, protože jistá podoba by tady byla. První jeho záskok profesionální byl za Karla Hálu. Karel byl nemocný a na poslední chvíli neměli basistu a bylo to v Karlových Varech. A scháněli někoho a tam někdo jim řekl, tamhle pod Krásnou královnou bydlí takovej černovlasý kluk, tak tam zaskočte, ten hraje na všechno. Ten to určitě zahraje. A on tam za toho Karla Hálu zaskočil. Tak to si pamatuju, že to byl jako jeden z prvních profesionálních vystoupení a že se mu to strašně líbilo. V roce 1958 se rozpadla amatérská skupina Akord Klub, která hrála v Redutě. Jediný, kdo tehdy chtěl pokračovat, byl Jiří Suchý a klavírista Jiří Malásek, který začal ihned schánět pro novou skupinu muzikanty. Já jsem říkal, potřeboval bych někoho, kdo by hrál na kytaru, ale kdo by mě, když já budu zpívat, tak střídal u basy. On říkal, já takovýho jednoho znám, ale je to Rumun. No a přišel Rumun Valdemar Matuška. Do dneška nevím, jak přišel ten Jiří Malásek na to, že to je Rumun. No a takže s námi hrál na basu, na kytaru vlastnoruční výroby. Sehnal si někde krk a potom jel z nějaký pixly zvláštní takový. No ale hrálo to. Dítě školou povinen, dovede to, co mine. Pak jsem zjistil, že umí velmi dobře zpívat a některé písničky, které jsem původně napsal pro sebe, jsem přenechal jemu. Říkal jsem si, to všechno odnes čas, to bude zpívat ten Valda daleko líp. To všechno odnes čas, to všechno odnes čas. Semaforu napřed, dá se říct, byl neoficiálně a byl takový člověk pro všecko. Každý začátek je těžký. Nemyslete si, že já jsem měl nějaký lehký začátek, když jsem přišel do Prahy do Semaforu. Já jsem neměl kde bydlet, neměl jsem žádný peníze, neměl jsem žádný přátelé. Neměl jsem nic a přesto jsem to musel vydržet. Jeden čas bydlel v divadle a lůžko si udělal z toho, že tam byla srolovaná taková opona stará. To vždycky říkal, že tam spal na žehlicím prkně, zamotaný do opony a od té doby on hodně spal takhle s rukama na těch prsou. A on říkal, no to mi tenkrát padaly ty ruce z toho žehlicího prkna, tak jsem se naučil spát takhle přikrytej do té opony. Jsme bydleli na třeba Přepichovém hotelu, kde byla ta dvojpostel a Valda stejně ležel, že měl ruce takhle. Tak si to šlapu zase zpátky k nám, po rodným břehu, který z mládí znám. Ale měli strach, že by z toho mohl být nějaký průšvih, že tam nikdo nesmí být, jo. Tak to vymysleli, že vlastně Valdemar to divadlo hlídá, že je vlastně noční hlídač. A protože to museli prokazovat a zapisovat, že teda to hlídá jako bez nároku na honorář, takže to bylo jako brigádnický hodiny za to měl. A vyhrál v soutěži brigádníků, protože měl nejvíc brigádnických hodin, tak dostal nějakou cenu města Prahy za to, že je nejlepší brigádník, že odpracoval nejvíc hodin. Začal u nás hrát a do půl roku ho znala celá republika. Bylo neskutečný. V době, kdy já jsem ještě zpíval v kavárně Vltava nebo Alfie, tak jsem zhlížel vysoko k úspěchu Valdemara Matuše, který byl opravdu neuvěřitelný na to, že byl naprosto přirozený, nevystudovaný zpěvák, že se většina lidí identifikovali s ním. Byl to náš Valda a byl to pro mě důvod k přemýšlení o sobě, jak na to jít. Abych měl u lidí úspěch takový, jako má on, ale přitom byl jiný než on. V roce 1960 přišla na konkurs do divadla Semafor mladičká zpěvačka Eva Pilarová. Tehdy se ještě jmenovala Bojanovská.
Do divadla jí přivedl její nastávající manžel Milan Pilar, který hrál v Semaforu na kontrabas. Během Evina zpěvu se Matuška, který seděl v hledišti, zvedl a znechuceně odešel. Eva přesto konkurs udělala. Dokonce ještě necelý rok poté spolu nemluvili. Matušku prý vytáčel její moravský přízvuk, který měla i při zpěvu. Nespívali jsme spolu, moc jsme se nezdravili, vůbec jsme si nerozuměli. A když po roce přišel Jirka Šlitr s tím, že rozdával písničky do Nové Zuzany, tak dal Lásku nebeskou Valdemarovi se slovy, aby to zaspíval s paní Hegerovou. A Valda tehdy řekl, já bych to radši zkusil s tou Pilarkou. Zpěvačka, kterou vám teď uvedu, je jenom jedna. Eva Pilarová. Že ona blondýna a on černý, že jo, takže se k sobě budou hodit, no a dali jsme jim píseň Láska nebeská, ta píseň vyletěla okamžitě na žebříčcích. Ta láska nebeská, ta láska nebeská. Vzpomínám si, že Láska nebeská vyšla v nákladu 400 tisíc kusů. Měli jsme dostat za to 80 tisíc korun, ale pak jsme byli upozorněni, že co by tomu řekli zasloužili umělci a pěvci z Národního divadla, že bereme takový balík a že oni nic, tak oni to rozdělili mezi všechny a my jsme s Valdou brali každý 3 000. Po 3 letech účinkování v divadle Semafor Valdemar Matuška z divadla odešel. Podle verze Jiřího Suchého byl Valdemar bohém, který svou nespolehlivostí zmeškal představení nebo si často domluvil vystoupení na 2 místech současně. Podle zlých jazyků byla vina spíše na straně Jiřího Suchého, který neskousl Matuškovu popularitu, která ho zastínila. Matuška se prý dokonce po svém vyhazovu na čas nervově zhroutil. Valdemarovi se stalo tehdy v roce 62, že nějak nestihnul jakési představení a myslím si, že to byla taková spíš záminka, aby byl jaksi z divadla odvelen. Už modrej činžák zhas, já chodím kolem vás. Nutno říct, a to říkám s pocitem velkého blaha a štěstí, že 2 roky na to už jsme spolu točili film Kdyby 1000 klarinetů, takže není to takový ten případ, že už by to nevydejchal, nebo že by to považoval za křivdu. A možná, že si uvědomil, že trošku pravdy jsem taky měl. Po odchodu z divadla Semafor přijal Valdemar nabídku divadla Rokoko, kam s ním přestoupila také Eva Pilarová a Karel Štědrý. V tu dobu sehnal také kousek od divadla bydlení, přímo na Václavském náměstí. S Braunschlägerem si tehda našli právě na Václaváku družstevní přístavbu, takže Valda si tam udělal krásný byt podkrovní a to jeho muzicírování, to se stalo duší i toho bytu, protože na každý trám on natáhnul harfový struny a hrál na ně. V divadle Rokoko se Valdemar také seznámil se svojí poslední manželkou Olgou Blechovou. Ve skutečnosti se ale poprvé potkali v Liberci v roce 1963, když bylo Olze pouhých 14 let. Valdemara jí tehdy představil její bratr Antonín, který pracoval na libereckých výstavních trzích jako zvukař a s Valdemarem se přátelili. Moje dětství jsem trávila v zoologické zahradě a jednoho dne tam přijdu a oni říkají, Bleško, víš, kdo tady byl? No, Valdemar Matuška. A já říkám, jo, a kdo to je? No to ty nevíš, to je ten zpěvák z Prahy. A já přišla domů, říkám, Tondo, prosím tě, tam prý je nějaký slavný zpěvák Valdemar Matuška. A on říkal, no přijď se podívat, přijeli s Rokokem, tak já ti ho představím. Já u Maríny sloužil a po mořích se ploužil a každej všivej oceán se pro mě v louži zoužil. Jo-ho-ho. Tuhle rundu platím já. My jsme se přestěhovali do Prahy a já jsem byla na turné se skupinou Krystalky s tím Triem
A Karel Svoboda si nás vybral s tou Irenou a ten nás dostal do rokoka, do hry, co dělali Helena Marta s Vaškem, a tam pomalu začala vznikat nějak naše láska. Prakticky to vyvrcholilo tím, že v roce 69, myslím, jsme spolu začali bydlet. Dnes ještě v televizním životopisu Valdemara Matušky uvidíte. Poslední manželku Olgu už znáte, ale věděli jste, že byl ženatý celkem třikrát? Vydržte a dozvíte se víc. Valdemarovi skandály, jak společně s Karlem Gottem a Evou Pilarovou čůrali z balkonu na delegaci soudruhů. Sledujte nás. Hele, basa. Na tu jsem se něco nahrál. Valdemar Matuška byl nejenom skvělý zpěvák, ale také herec, kytarista, kontrabasista a v neposlední řadě hráč na banjo. Já tady mám instrument. Dvakrát vyhrál Zlatého slavíka, a to v letech 1962 a 1967. Národ se tehdy dělil na Matuškovce a Gotovce. Ten národ se dělil na Sparta Slávie. Matuška, Gott. To zdůvodnění bylo naprosto logické a bylo zdravé pro nás, pro oba. Že kdyby nebylo konkurenta, a musím zdůraznit do závorky, ne rivala jako v negativním smyslu, že jsme se jako pošťuchovali, neměli jsme se rád, my jsme se tomu smáli, my jsme se setkali, to je ono, jen do toho. No, protože to je zdravé, to nenechalo toho druhého spohodlnět. Já bych možná byl jiný, kdyby nebylo Matušky. Rozdíl mezi Karlem a Valdemarem nikdo nemohl přehlídnout, protože Karel byl tenor, uhlazený, seriózní milovník, a Valdemar byl rafan, rebel, fousatej. A když chodil po Praze a měl takovej ten dlouhej kabát, to se všichni otáčeli za ním. Každej byl úplně jiný. Ty si nemohli nikdy líst svýma faninkama do zelí, protože to bylo jasný. Buď měla ráda Gotta nebo Matušku. My jsme se znali s Valdemarem v době, kdy tady nebylo slavnějšího člověka. Se rozrazily dveře u nás na chalupě. Přišel můj bratr s Valdemarem Matuškou. Mě bylo asi 13 let. To víte, já byl mladý, že jo, a teď ten Matuška byl hrozně slavný. Teď tam babička naše jako říkala, prosím tě, ten Jirka přived nějakýho cikána, musíš dát pozor, aby nám něco neukradl. A já říkám, prosím tě, babičko, to je Valdemar Matuška. Ona špatně slyšela, říká, co říká? To je Valdemar Matuška, babičko. To, že dostal prvního slavíka, to jsem já ani nezaznamenala, ale vím, že to bylo v roce asi 62. Ta soutěž byla dohromady dámy a pánové v jedné kategorii. Potom vyhrál svého dalšího slavíka a potom, myslím, už byl nějak pořád na druhém místě. Od té doby snad pořád byl první Karel Gott. Já se pamatuju, že Valda vyprávěl. Já jsem tomu Karlovi jednou už to musel říct. Karle, ty zpíváš nahoru, dolů, furt všechno děláš, seš první. Já dělám, no řekl to jinak než já to teď. Já nedělám nic a jsem druhej. Ale Valda to řekl teda na plnou pusu a Karel se tomu strašně smál. Když padá déšť, řekni jen víc a houšť, ať zrno má z čeho růst. Já jsem ho požádal o to, jestli by mě zahájil svoji první výstavu. Bylo to v Benešově u Prahy a teda tam přijelo tolik lidí, že to bylo úplně neuvěřitelné. Protože ty lidi přišli na toho Matušku samozřejmě. Se šlápnout plyn a jet dál, co to dá. Valda vůbec byl v podstatě rebel. Jak mohl,
tak si vždycky dovolil nějaký malý gesto, kterým zazlobil. A první vlastně jeho gesto bylo to, že se spojil s náma v roce 72, kdy my jsme byli zakázeni. Zpíval a rád jsem se smál. Od 73. roku spolupracoval se skupinou KTO a myslím si, že to bylo šťastné rozhodnutí, protože jsme byli pozváni 4x do Nashvillu na mezinárodní festival. To byl začátek s KTO, s kterýma naše spolupráce trvala 35 let. No toto, taká návštěva. Nevítaná, vidíte. Ale... Aby váš člověk uzrel, musí si odstát frontu na lístky a odrazu vás máme doma. Kromě hudby se Valdemar Matuška věnoval také herectví a stvárnil nezapomenutelné role ve filmech, jako byly Kdyby tisíc klarinetů, Limonádový Joe a neb Koňská opera, Všichni dobří rodáci či Noc na Karlštejně. Na filmovém plátně se naposledy objevil v roce 1980 ve snímku Trhák. Na svém kontě má 27 rolí. Nikdy netoužil být hercem, ale když už hrál ve filmech i na divadle, konzultoval vše s legendami českého herectví Jaroslavem Marvanem, Josefem Kemrem a Zdeňkem Štěpánkem. Tak to sbírám vaše fotografie a najednou vás vidím živou. A jste úplně jiná. Zklamala jsem vás? Zatím ne. Budete s náma na večeři? Zatím ne. Já jsem strašně obdivovala Valdemara, který, co se týkalo filmu nebo vůbec hereckého projevu, aniž to studoval, tak dokázal být nesmírně přirozený. Co se to děje, pane Burkrabí? Hledáme ženskou výsosti, víte? Nejvíc vzpomínal na Noc na Karlštejně. To byla taková jeho spojitost s panem Marvanem. Prozraď mi, můj pane vážený, kam pak vedou dveře zamčený. Budu hovořit chviličku, jenom malou chviličku o jednom pánovi, který mi dal daleko víc, nežli všechny školy uměleckého směru. Ten pán se jmenoval Jaroslav Marvan. Já jsem s ním točil svůj první film, mezi tím jsme se několikrát viděli a pak jsem s ním točil jeho poslední film. Ten se jmenoval Noc na Karlštejně. Když mám tekutou révu, tak věnují se zpěvu a život krutý lepší je. Na natáčení Noci na Karlštejně Valdemar hrozně rád vzpomínal a vyprávěl nám, jak se dávali s panem Marvanem, který už v tu dobu nemohl dobře chodit, a vyprávěl mu o profesi, o těch lidských stránkách toho projevu a říkal, že to byla pro něj největší škola herectví, kterou měl. Valdemar, myslím, natočil asi 27 filmů, z čehož poslední byl Trhák. Můžeme? Chlap? Ale dádinko. 192. A teď k tomu Puškvorákovi. Ten je nebezpečnější nežli vodník. Tam já jsem dostala teda malou roličku jeho dcery. Jednu z dcer byla Dáša Veškrnová, myslím, a Jana Buštíková a já. Já se totiž budu ženit. Kdo si nás vezme, tatínku? Všechny ženichy jste zahnal. Každý se k nám bojí. Nadežením je. Holky, klid. Já vám je nadeženu. On vám je nadežen. Valdemar hostoval kolem roku 70 v Národním divadle a kromě toho to bylo v Brně divadlo u Jakuba, kde dělal krysaře Valdemar. I jako činoherec byl velice přirozený a velice bratelný pro režiséry a filmaře a myslím, že i pro publiku. Deseť československých zpěváků odlítá do Cannes na Mezinárodní festival gramofonových společností MIDEM.
Je to prvá veľká udalosť v histórii československej pop music, preto tiež sprevádzaná obavami, tak trochu trémou a očakávaním. Zažila som s ním i první svůj let letadlem. To byl taky zážitek. Říkala jsem mu, Valdo, prosím tě, letěli jsme do Brna. Já letím poprvé, já se budu hrozně bát. Prosím tě, buď včas, protože já mám strach. No, tak samozřejmě Valda někde prostě slavil do 4 do rána. Než jsme došli do letadla, tak asi třikrát usnul, jednou v autobuse, jednou v čekárně ČSA. V podstatě jsem neměla vůbec čas myslet na to, že se bojím, protože jsem měla o zábavu postaráno. S kým si zkusku mě zeptat? Ty má lásko veliká, to se přece neříká. Valdemar Matuška vždy všeobecně platil za rebela a skandály k jeho image zkrátka patřily. V roce 1957 například požádal o vystěhovalecký pas do Německa. Komunisté mu tuto žádost zamítli a nikdy mu tu troufalost nezapomněli. Ve spisu, který na Matušku vedla STB, je spousta v té době kompromitujících informací. Například o tom, že Bosý a opilý řídil v Karlových Varech dopravu, nebo že společně s Karlem Gottem a Evou Pilarovou čůrali z balkonu na jakousi delegaci. Dokonce se prý měl vyspat s italskou hvězdou Ginou Lollobrigidou. Postupem času ale zjišťujeme, že ne všechny historky jsou pravdivé. Kde jsi včera spal, se ptám. Kde ono se řekne Valdemarový skandály? Já jsem neslyšela skandál, který by byl pravdivý. Když jsme točili film Kdyby tisíc klarinetů, tak se stalo, že se vyprávěla historka o Valdemarovi, Karlovi Gottovi a o mně, že jsme se jaksi, jak bych to řekla, neslušně zachovali za jakéhosi balkónu. A to tak, že nejprve na hlavy rumunské delegace, pak z toho byla sovětská delegace. Některé prameny uvádějí, že to bylo v Mariánských lázních, některé v Karlových Varech, no pravda je taková, že to nebylo nikde. A úplně nejlepší podání jsem slyšela, že u toho dokonce prý Karel Gott zpíval Tam, kde šumí proud a Valdemar a cáká, a cáká. A cáká, a cáká. My jsme z toho ze začátku měli legraci. Ale až do momentu, kdy třeba přišla Stella Zázvorková a říkala mě, můžete mě říct, jak jste to technicky zvládla, že jste u toho z toho balkónu nespadla, tak jsem si říkala, pozor je zle. Já jsem se později dověděla, že to bylo cílené proti nám a speciálně proti tomu Valdemarovi. Pro ně nebyl problém vykonstruovat příběh, jak zdiskreditovat taková jména jako Eva Pilarová, Valdemar Matuška. To uměli výborně. Protože věděli, že tím zákazem právě by jim z nich udělali mučedník, tak je potřeba zdiskreditovat u lidí, u jejich publika, aby to publikum řeklo správně udělali, že je za to potrestali. Typický Valdemarův plnovous, kvůli kterému ho faninky milovali, byl trnem v oku některých ideologů. Tehdejší mladík měl podle nich vypadat zcela jinak. Vlejky krásně vlály a v přístavu byl bál a my na palubě stáli a já revenžo hrál. A když jsme se s Valdou poznali, tak měl pouze kníra, ale jen velmi krátce pak si nechal narůst plnovou. Vím, že s tím měl spoustu problémů, protože se do něj strefovali soudruzi a co bylo trošku jiné, tak všechno bylo západňácké a všechno se nesmělo, ale Valda si to ustál. Proč nosíte bradu, pan Matuška? To už jsem neslyšel dlouho, tuto otázku. Protože mi rostou fousy. Jeden režisér za mnou přišel a říkal, natočili jsme Rokoko, natočili jsme Paravan, to byly divadla takový konkurenční. Teďka chceme natočit Semafor do toho filmu, ale prosím vás, ten fousatej, ten tam... Toho pryč, pryč. Já jsem říkal, tak to my tam taky nebudeme. Tak on říkal, tak hejte, tak ho dáme a dáme ho někam dozadu. Já jsem říkal, ne, to je dneska naše hlavní hvězda, tak lidem to bude vrtat hlavou. Takže ten film existuje a Semafor, který byl tehdy na vrcholu slávy a byl vlastně jedničkou mezi těma divadlama malých forem, tak ten byl jaksi zamlčen.
Pán Matuška, neželal vám nikto, aby ste sa oholili? Vidím, že tam máte takú veľkú štetku na holenie. Lidi už si na mě zvykli, já jsem si zvyknul na lidi. Navzájem jsme si prostě na sebe zvykli a už by nám to nějak scházelo asi. Jen se přiznej, že ti schází a mávej na pozdrav. Valdemar Matuška tehdejší režim rád pozlobil a tak si neodpustil další provokativní gesto. V roce 1972 se spojil se skupinou KTO, která byla v té době zakázaná. V roce 1968 si totiž všichni její tehdejší členové nechali narůst plnovous. Valdemar upozornil vedení Československé televize, že z 5 členů KTO už jsou vousatí pouze 2 a zákaz byl zrušen. Toto spojení se později ukázalo jako osudové. V roce 75 jsme jeli na mezinárodní festival do Nashville. A tam právě se sjelo spousta lidí i z Kanady, ze západního pobřeží Ameriky, z východního. Byli na nás hrdí, že tam mají tak dobrou reprezentaci z Čech. My jsme nikdy o těch výletech z KTO na západ moc se nezmiňovali, protože jsme se báli, že někdo se toho chytí a že to třeba zakáže. Takže to bylo všechno vždycky pod pokličkou. Byli jsme poučeni, že teda jako na jevišti ano, když po koncertě přijdou lidi, že se s nima smíme bavit a tak dále, ale že už s nima nesmíme chodit někam do soukromí, do hospody nebo spát u nich a spousta takových pokynů. V Americe zpíval Valdemar česky nebo anglicky. V Evropě už tomu ale bylo jinak. Přestože uměl Valdemar Matuška skvěle německy, zpíval své písně, na rozdíl od Karla Gotta, pouze v češtině. Bylo to proto, aby nemusel zpívat rusky. Valdemarova maminka byla zpěvačkou vídeňské operety, takže Valdemar mluvil výborně německy. Ale nikde to jako nedával ve známost, protože nechtěl se hlavně zpívat rusky. Takže se vzdal té němčiny a nedělal tam kariéru, aby nemusel diskutovat s někým, jestli bude zpívat rusky nebo ne. Co se týká obdivovatelek, tak těch měl Váda neskutečně. Ženy ho milovali, oni ho obtěžovali, oni se i nabízeli, podbízeli. Já miloval už v školce dívčí smích. Když jsme jezdili na zájezdy s divadlem Rokoko, tak už stály špalíry dívek a žen vždycky na místě určení. Prostě netrpěli spugety s dárkami, prostě Valda byl opravdu milovaný ženami. A taky musím říct, že on byl k ženám velmi galantní a velmi milý. Tolik jasu žádná hvězda nemývá, kolik jeho v tobě, Kristýnko. Valdemar byl 3x ženatý. Z prvního manželství s Jiřinou Šťástkovou, později Staňkovou, má syna Miroslava. Valdemarovu první ženu jsem neznala, ale z jeho vyprávění vím, že z toho svazku se narodila dvojčátka a v Karlových Varech tehda podávali špatnou látku proti neštovicím. A ty, to byly holčičky, tak ty mu během 2 měsíců zemřeli na té klinice. A to vím, že Váda tehdy tam blítnul a rozkopal jim to tam. Není čemu se divit. No tak samozřejmě, že toto manželství zkrachovalo. S Bohem, lásko, nech mě jít, nech mě jít, bude klid. Valdemar měl ještě syna z toho prvního manželství, Mirka. S mým bráchou, s Mirkem, jsem se seznámil až teď vlastně okolo pohřbu mýho táty a je to příjemný člověk, je to hrozně prýma člověk. S tátou jsme o něm mluvili 1 nebo 2x málo hrozně a je to možná škoda, ale tak teďka zase jsem potkal toho bráchu, tak jsem rád. A tak šel čas a já se toulám. Tu druhou ženu jsem znala, říkali Julinka, taková temperamentní dívka.
prý s brazilskými předky. Ta byla dost do světa takhle, takže myslím si, že tam to nemohlo mít dobré konce. No, znal jsem velmi dobře, nebo znám velmi dobře Jitku Zelenohorskou. Tam jim to klapalo úžasně, než tam potom to rozšťourala jistá další osoba. V tom roce 69 jsem s ním začala bydlet na Václaváku a v roce 76 jsme se brali. Ona byla dívka štíhlá. My jsme se brali na jeho narozeniny, takže jsme slavili vždycky výročí a narozeniny najednou. Jejich srdce k sobě tíhla. V manželství s Olgou Blechovou se jim narodil syn Valdík, který nejenže nezapřel otcovu podobu, ale také měli s Valdemarem velmi silný vztah. Je celý po mně a v našem domě to hodnotí jako pohromu. Valdíka chtěli, ještě než se měl narodit, tak z něj chtěli mít Američana. Jeli do New Yorku a protože Olina byla v 9. měsíci a už to bylo načasované, že by měla rodit, tak si ještě ten pobyt prodloužili tam. Ale Valdíkovi se nechtělo ven, prostě se nenarodil v tom New Yorku. Narodil se 2 dny potom, když se vrátili sem do Prahy. Protože v tom okamžiku, kdyby se Valdík narodil ve Spojených státech, tak už měl právo na americkou státní příslušnost. S mámou spolu žili a pracovali víceméně nepřetržitě a nikdy jsem je neslyšel, že by měli nějakou hádku. A z toho mám zase ponaučení, že to asi taky jde najít člověka, s kterým se opravdu ten druhej má rád. Valdemar byl velice klidný člověk. Byl hrozně něžný. Ta láska byla obrovsky silná a nekonečná vlastně. My jsme se nikdy nepřestali milovat. Dnes ještě v televizním životopisu Valdemara Matušky uvidíte, co ho přimělo k emigraci a jak se s manželkou Olgou v Americe protloukali. Dozvíte se o zákeřné leukémii, která Valdemara ke konci života trápila a kterou před veřejností tajili. Emigraci se Valdemar Matuška odhodlal v roce 1986. Nechtěl, aby jeho syn Valdík vyrůstal v komunismu. Před svou cestou do USA, kde chtěla rodina strávit dovolenou, Matuška ani jeho žena Olga ještě nevěděli, že se do Československa už nevrátí. Rozhodli se až na místě. Dostal anonymní dopis před tím létem, než jsme odjížděli jako na dovolenou, že ty jeho dištanci, co nespíval rok, že to dělali amatéři a teď, že jako se na to chystají profesionálové. Když jsme přijeli do Ameriky, tak o tom tak uvažoval a říkal, když už potom by se stalo, že nemůžu nic říkat, že mě nenechají zpívat, tak nemá žádnou cenu, abych tam byl. Emigroval do absolutní bídy, do absolutní nejistoty, jenom z toho důvodu, aby svého syna Valdíka mohl začít vychovávat ve svobodné zemi. Ten jeho slavný výrok, že když už má mít můj syn rudýho bratra, tak ať je to radši Indián. One of Czechoslovakia's top music stars and his family are living right now. As Newswatch 8's Rob North tells us, they've come to Tampa Bay looking for something they could never find at home, freedom. Aby sledla na tvé jméno, Zuzano, Zuzano, Zuzano. O Valdemarově odchodu jsem se dověděla od Karla Gotta. Říkal, tebe to bude asi nejvíc zajímat. A volali z Ameriky, jako Vlada s Olinou na Prago koncert, takže už jsou Američani, že se nevrátí. Já jsem si říkala, no tak jo, Karel si dělá legraci tady, vůbec jsem tomu nevěřila. A přišla jsem domů, potom pozdě nějak v noci, soused vylít na chůdu a říkal, Evo, Valdemar zůstal v Americe. Teď to hlásila svobodná Evropa. We will be happy here, for sure, I know it. The Matushkas have officially requested political asylum, and if it's granted, hope to become American citizens. And they're already writing new music. Po našem odchodu se teda děli v Čechách různý takové věci, že jo? Rozšrotovali desky, na kterých zpíval. Když máš v chalupě orchestrion,
Oni udělali i takovou blbost, že z chalupářů sundali ten jeho zpěv a nechali tam jen ten základ, což bylo tak směšný, že to toho Valdu připomínalo mnohem víc, než kdyby to zpíval a nechali to. Bartolomějský v Stébáci, tam jsem byl asi 7 hodin u výslechu, tak ty nejvíc zajímalo, že Valda měl nějaký konta a tehdy byly ještě konta, které nebyly označený, jo? Byly na heslo a nebyl tam napsaný, kdo ho má, adresa, jméno, nic. A to jim strašně vrtalo teda v hlavě. A jaký měl známý a kdo by z těch známých mohl mít plnou moc to vyzvednout a tak dále. On byl úplně u vytržení z toho, jak to všechno jde jednoduše a jak prostě ten svobodný svět teda funguje. A když jsme připravovali túru po Americe a Kanadě, tak jsme se rozhodli, že nejjednodušší bude natočit národní a lidové písničky. A tak jsme udělali perfektní atmosféra, klid. Všechno, co jsme si mohli přát, se nám vyplnilo. Přesto to bylo velice těžké, protože zase toho tolik se nedá naspívat, aby člověk mohl přežít. Takže Olinka pracovala jako realitní agent a prodávala domy a když si stavili dům, tak každou kachličku si museli položit sami. Do své vlasti se Valdemar Matuška trvale nevrátil ani po roce 1989. Pravidelně sem však jezdil a koncertoval se svojí bývalou skupinou KTO. V Praze uspořádal také oslavu svých sedmdesátin. Úplně vrátit se do Čech nás nenapadlo. Valda vždycky říkal, že samozřejmě doma je v Čechách, ale nicméně ta situace, která tady dneska vlastně panuje, tak mu byla strašně proti srsti, v jakých poměrech posledních těch 20 let žijeme, kam se to vlastně dostalo a byl strašně spokojený, že teda může žít v Americe, na Floridě, kde lidi se na sebe usmívají, kde má svoje jistoty. Valda se jezdil hrozně rád, ale ještě radši se vrací. My jsme byli vlastně v kontaktu i na tu dálku, i když jsme se vlastně celou tu dobu neviděli. Až pak, když vlastně se změnil režim, tak Olinka mě zavolala, jestli bych nepřijela jako překvapení na Valdovy narozeniny. Ona koupila po cestě veliký takový hnědý papírový pytle, vzala nůžky a vystřihala v těch pytlích přesně takový dírky pro oči. Každý si vemete pytel a Valda bude muset uhodnout, kdo to je. No a já jsem nastoupila a začala jsem zpívat. Láska má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. A teď jsem kolem něm začala kroužit jako čarodějnice. On koukal a prostě absolutně nevěděl. Pytel jsem sundala a on začal plakat. Ostatními kolegy a kamarády se po revoluci Valda setkal při své první návštěvě Prahy, která byla spojená s velkým koncertem v pražské Lucerně. Dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer. Když potom po revoluci Valda mohl přijet, tak já už jsem byla tehdy strašně nemocná. Ten jeho příjezd jsem viděla z nemocničního lůžka. Tehdy byli natolik páž věděli, že jinak by se mnou, že to možná bude k lepšímu, možná, že to bude trošku k uzdravení. Tak mě z té nemocnice pustili a já jsem si s Valdou v té Lucerně zaspívala. Když jsme se viděli po té dlouhé době, tak jsme se rozbrečeli, protože najednou jsme viděli, jak jsme schátrali. S přibývajícím věkem Valdemarovy návštěvy v Česku a na Slovensku neustávaly, přestože byl vážně nemocen a trpěl těžkým astmatem. Naše poslední návštěva Prahy byla v roce 2007, to bylo Valdovi 75 a Martin připravil 17 koncertů a poslední představení bylo v divadle Fantastika a tam už Valdovi bylo dost špatně, že jsme měli, já jsem měla pocit, že by to neměl dělat. Ale Valdemar říkal, já to udělám, protože nemůžeme tohle udělat, tady je plný divadlo a potom už mě dá někdo dohromady.
si kazí smysl pro krásu, buď slovo, anebo slovo. Ale potom za dva dny to tělo už zklamalo. Odletěli jsme zpátky na Floridu, tady se zase dal dohromady. A pak hol v tom dubnu, to už mu bylo opravdu špatně. No. Jeho zdravotní stav se po posledním vystoupení v divadle Ta Fantastika i nadále zhoršoval. V roce 2009 mu lékaři zakázali cestovat úplně. Valdemar Matuška zemřel 30. května 2009 ve věku 76 let na zápal plic a selhání srdce. Předtím mu lékaři zjistili dokonce i leukémii. Jen dva měsíce před smrtí Valdemara společně na Floridě s Helenou Vondráčkovou a jejím mužem Martinem Michalem oslavili v maskách Martinovy padesátiny. Astma měl pod kontrolou, bral na to ty různý spreje a nějaký léky, ale který mu snižovali imunitu. A tím se stalo to, že pro něj bylo, když dostal chřipku nebo něco, tak to pro něj bylo velikánský onemocnění. Navíc poslední měsíce se u něj projevila nemoc krve. Ta leukémie nepropukla najednou. Už asi dva roky bral injekce na podporu tvorby červených krvinek, ale pořád to nebyla diagnóza leukémie. Každý týden mu brali krev, aby se to neprošvihlo. O tom jsme nikde nemluvili, to nikdo vlastně nevěděl. A z téhle diagnózy se stala ta leukémie. O mě Valda o svých nemocech nikdy nemluvil. On byl hrozně statečný a vlastně na těch mých narozeninách jsme seděli vedle sebe. Mě držel za ruku a říkal: brácho, někdy musíš přijet na díl, protože já nevím, kolikrát ještě bude mít možnost se vidět. Takže to bylo takový strašně dojemný a vlastně za měsíc jsme se dozvěděli, že Valda už není, což bylo strašně smutná záležitost. Valda se vystrojil jako vždy za kovboje. Olinka přišla za pávici, paví pera. Já jsem byla za tygřici. No, ale bohužel už to bylo vlastně poslední naše setkání s ním a o to bolestnější byla ta zpráva, kterou jsme se zanedlouho dověděli. S tátou jsme vždycky mluvili o spirituální stránce života a takovýchto věcích, ale člověka to asi nepřipraví na takovouhle ztrátu, takže já na tátu pořád vzpomínám a teď na něj myslím furt a nemyslím si, že mě to přejde nějak. My jsme vždycky jednali tak, jako by Valda byl nesmrtelný. A to, kdy na mě dolehlo, že je to definitivní, bylo, když nám zavolali z nemocnice, že zemřel. To prostě se nedá popsat ten okamžik. Jsme teda začali organizovat to poslední rozloučení s ním. Myšlenku tomu dala Olinka, ale organizačně jsme to dělali vlastně tři lidi. Já jsem dělal vlastně kompletně celý Žofín. Pomáhal nám Kristián Kodec s tiskem parté a Petr Kratochvíl si vzal na starosti uložení urny do hrobu. Na Vyšehradě zajistil vlastně ten hrob, zajistil tu hrobku. Já jsem si s Valdíkem myslela, že bude správný, když umožníme všem těm jeho tisícům fanoušků, aby se s ním mohli rozloučit. To rozloučení s Valdemarem v Praze, myslím, že svědčí o tom, jak byl u národa oblíbený, protože tam chodili lidi celý den a čekali hodinu a půl, dvě hodiny, než se dostali dovnitř. Tak myslím si, že to bylo takový důstojný rozloučení. Říká se, že čas rány hojí, já tomu teda vůbec nevěřím, protože já mám ty pocity, ty mezery čím dál jako hlubší, ale snažím se to překonat. Škoda báječného člověka, kamaráda a super zpěváka. Valda byl především chlapák, který chtěl říkat věci tak, jak je cítí a to, co si myslí. Táta byl extrémně benevolentní.
protože nepamatuju si, že by mě nějak trestal nebo že by mě seřval. Hned nějak na začátku, když jsem nastoupila do semaforu, tak jsem nabídla Valdemarovi tykání. A Valdemar mi na to tehdy řekl, podívejte se, Evínko, ženským, kterých si vážím, vykám. Vím, že vykal Pavlíně Filipovské například. A u toho zůstalo až do úplného konce. Je to zvláštní, kolik nádherných písní skutečně mi zůstalo a nám všem zůstalo právě od něj, z jeho repertoáru, jednak pod kůží a jednak ty písničky, což je zvláštní, oni nestárnou. Mají nějaký kouzlo, který on jim dokázal dechnout a ty písně jsou tady pořád a myslím, že tady pořád budou. Jo, třešně zrály. Já jsem vděčná, že rozhlas často vysílá písničky Valdy, protože mě to vždycky v činnosti zastaví. Moc mě mrzí, že v době, kdy jsem byla já dost vážně nemocná, upoutaná na lůžko, jsem nemohla Olince splnit její přání a nemohla jsem se s Valdou rozloučit, ale já se s ním loučím při každém jeho soudu. Takže, Valdo, ahoj. Jsem hnal svý stát.